vítáme vás u další Arcade Party. Stando, povíš nám, co se bude dneska hrát? První bude střílečka Salamander. No to. Honzo, jak se ti daří? Ty vole, je to masakr, masakr, fakt. Tenhle level poznávám, to je ten první, že jo? Já jsem ti nerozuměl, promiň. Tento level poznávám, to je ten první, že jo? No to je velice vtipný, velice vtipný. Budeš hrát čoplitra za trestí. Ty vole, ale! Všichni hrajou level, který nějak tak poznávám. Jo. Ty vole, co to bylo? Tak se podíváme, co se Halovi stalo. To je hezký, že mám vždycky čas na tu reakci, když slyšíme nějakou takovouhle. Hele, to není choplifter, tady se nepřistává. Ne, jo. Prvníka jsem se vlastně otrčil, chlapci. Jo, Reinhele už. Ale teď, jelikož nebyl čas na nastavování, tak hraju na televizi a v ruce mám ovladač, prostě klasický ovladač na PCčko. Mm-hmm. Čudliky. Prosím tě, Tomáš, jako Tomáš nějaký jako, si se říkáš klasické, ty budeš mít nějaký, co se dá ovládat jednou rukou, ne? Ne, já ho mám na stehně a jednou rukou... A máš ho na stehně? Já jsem si totiž říkal, čím piješ pivo, jako, protože mě je jasný, že máš určitě v druhé ruce pivo, takže ty musíš mít něco na jednu ruku. To já piju, jenom zabijou, takže teď. Bosku nebo nedoboskovali. Je už těžší pro dva, au. Toho krásně objal. Tyjo, teďka na velkém screenu můžete vidět, jak vlastně chudák Lukáš, jakožto zaměstnanec Arcade Her, se snaží vydat ze sebe to nejlepší. A nad ním stojí velký, zlý, plešatý generál Jan Ornak, který komanduje a diriguje, co má dělat a jak se má tvářit ve streamech. Nic samozřejmě není nucené. Aha, samozřejmě. To bylo přátelské zeptání se, jak mu to jde. Odezíral jsem ti zertu a doslova jsem viděl, jak říkáš, hele ty kokote, snaž se, nebo seš bez práce. Úplně jsem to viděl, jak tohle říkáš. Ne, to je samozřejmě jenom humor, Honza není zase až tak hrozný diktátor. Mlčím. Tak ne. Proč se hal směl? Teďka právě Halovi přichází do chatu zpráva, seš na tenkým ledě, vole. Ne, já jsem u bose. Už asi nejsem. Ale a požník půjdeš k Turkovi, jo? Já jsem se radši odstěhu do Brna. Brno je krásný město, doporučuju. Jo? Že kdybys streamoval v té době, kdy byly ještě dřevěný hračky, tak bys byl asi jedinej, takže... Jinak teda, Klokina tam píše, že nejlepší na Akcelově streamu jsou jeho dcerky. Jo, včera tam řádili jak černý ruky, no. Takže... Jenom ty dcerky jsou nezletilí, jo? Jo, jsou nezletilí, takže všichni, co to děláte z nějakého divného důvodu, budete zklamat, no. Jsou nezletilí a já mám v trezoru pár zbraní, tak opatrně. Ale úplně nejsem schopný říct, jestli by ty fanoušci díky tomu, jako je to odradilo, že jsou... No, nebudem to tady řešit, jo, necháme to bejt, ale přejdeme tohle dál. Tohle je taky tenkej, koukám, že je u Magionu. A má zbraně, takže by to mohlo jít, Tuci se šedivý. Proč tam lezeš furt, ty vole? Tohle to mě zajímá, co se stalo, hale? Ten spožděný obraz má i své výhody. Hal zase přistával, aby mohl nabrat nějaký lidi, koukám. Prostě chci ty zbraně a prostě vždycky to nakouřím do té bariéry, no, tak já nevím, no. Až dohráme Salamandra, tak rád ukážu Salamandr desku a až dohráme Berserk, rád ukážu Berserk desku, ale teď bohužel prostě... A teď se to protradilo. Jo. Toho si nikdo nevšim. Nikdo si to nevracejte, koukejte na nás teďka hnedka. Dane, co si tričko? Ne. To nech. A sledující se pomalu, ale jistě vytrácí. Zeptám se, drazí přátelé, máme v chatu někoho, kdo se v téhle hře dostal někam dál, nebo jsou tady samí? Jsi chtěl říct luzři, viď? Ne. To by nikoho ani nenapadlo. Ne. Jopí. Ano? Du. Ty tam něčím zapleskal? Mhm. Jo, pěkná práce. Lukáš má přístovky, je to dobrý? No, kapse možná tak. To pomožku zorientuju. Omlouvám se teďka za méně komentáře, ale já se tady musím trošku
a žít s tím systémem, ať, ať nedělám boty. Nějaký progres máme? Nějaký nový taktiky a typy, co zkoušíš? Nic, absolutně jsem zoufalý. Se fungujou, který naopak nefungujou a psát si nějaký se... Kurva! Chce mě bejt, ty vole! Honzo, kam až ses dostal? Nech toho, ty lumpe. A za Astralidama těsně jsem umřel, před Magionem kousek, no. Takže ve druhém levelu. No. To není moc daleko. To hodně, co jsme museli udělat, hlavně teda samozřejmě Dan, který má největší zásluhu na tom, na té technické stránce. Já jsem o tom hlavně spíš žvanil, ale i to je potřeba. Žvanění je vždycky potřeba, žvanění protože potřeba. Žvanění je základ kvality. Čekal jsem, že už ten počítač jako tam rve prostě do zdí, nebo něco takového. Jasně. Takže zpátky k té taktice, co Lex viděl? Viděl taktiku na prvního šéfa, kdy se raketou a kuličkama se zašiješ vpravo dole. Prostě jako takový kolečko. Ajajajajaj. Honzo, co to bylo, jak ti tam ten mozek tak skřípnul? To byl skříp prostě, no. A všichni ruce nahoru, hej, hej, hej. Rejne, chci... Ruce nahoru. Chci vidět nějaký progres, dostaneš se už dál přes to třetí level. Já se kurla snažím, hej. To já jsem si obnažil celý mozek, co teď budu dělat? Ne! Píčus! Pízda, hle. Já to serem. Ty jsi mod! Už jebe maj na nadálky, chlapče, budete to mali úplně zajebané. Já to jebem. Ještě není po desátý, vydrž. Mám piči. Kde? Na lehátku. Koko! Pátu, že jo? Tak budeme chvilku stavit. Tyhle, ten druhý level je pohoda s plnou zbraní, tyhle. Prozatím teda. No, tak to budou meteority, no, to je jasný. Předpokládám, že největší potíže vám asi dělá ta pračka tam, že jo? Ne, hláda. Budeme hrát třeba Choplifter 7 hodin, nebo něco takového lepšího ještě? Ne, něco. Elevátor bude. Budeme hrát šachy s Lexem. Něco, to nemá cenu. Něco bych řekl, ale vedle mě je Brňák a nechci dostat do držky, takže dneska to by nechám. Takže mi čeká dneska cesta domů, no. Na vesnici. Jenom teda na úvod řeknu, že druhá hra, co se bude dneska hrát, je... Berserk. Berserk, přesně tak, psáno se z, pozor. Když jsem ji viděl poprvé, tak jsem nevěřil vlastním očím. On se ale směje, že jo? Ne, no, on z toho má radost, že po tom jede. Ale jak to jde, co pivo, nedošlo? Pivo dojít nemůže, ale životy docházejí. To se omlouvám, já jsem myslel, že to je stejná dědina. Tak to se omlouvám za neznalost. Je to kousek dál, to... jeneč taková jakoby malá vesnice, asi jak Brno, něco podobného. Ale na rozdíl od Brna ubytování jako dobrý a snídaně super. Ne. Máme technickou poruchu, drazí přátelé, Standa tady šahá po nějaký obrovský věci a asi mě to bude bolet. Ne, to bude rychlý. Dobře. Jako do kalhoty šahá, jo? Ne. Ale tak vtipy na Brno už takový folklor a jo, já prostě, s tím nemám problém. Z toho stejně město nikdy nebude, no, takže ne, jako, no. Proč to vytahovat? Brně lze vodu pít pouze pro převaření. A tak vzniklo Starobrno. Tak co mají to? Ten nezapomeňte dát tomuhle channelu follow, ať nepřijdete o naše následující streamy. Ale hovno, jak říká Rejn, dejte nám follow, ale hovno. Ty vole. Já to už nehrám. Vic píše, že ho dost zklamal přístup samotných Brňáků. Člověk se zeptá, kudy se leze do metra a dočká se jenom nepříjemných pohledů a vulgarit. No ale my máme jednu stávku metra. My máme metro v Brně, to nevíte.
Jako jestli máte jenom jednu zastávku a nikam to nevede, tak... Ale jí se tam dá. Já úplně živě vidím, kdyby tam bylo to metro, jak je všude ten písek, jak v té duně, a najednou ten vláček vyleze, jak ten čerp, požere nějaký ty lidi prostě a pokračuje na další zastávku s ním. Já jsem ale jet nechtěl, je mi to jedno. Narazili jsme na písek, no. To je dobrý kolo. No, to není. Ne, já jsem se objel v kole a tam byl jenom jeden. Jo, vidím, na to, teď na to koukám. A naboural jsem do... Ty se ťuk do hlavy po roh, ty vole! Je ti to daleko do Brna od tebe? Ode mě? No. Dál než do Prahy. Ale hovno. Ale já bys jako času, abys věděl, kolik pak ti zbali, víš. Rejne, máte na Slovensku tak něco, jako je Brno? No, Bratislavu. Víc na večírku jsem strávil v Bojnicích a v Prévidzi a do něm učili Slováci pít borovičku a říkat gulvočka v jamočke. A... Říkal jsi v Bojnicích? Komentář od Vestra. Frajer v cosplay krokodýla Dandyho řekne, že Brno není město, ale životní styl. Tak to mě poser.